cítím jinou cestu k jeho naplnění. Byli bychom rádi, kdyby se stup... cítila jako doma. Kdo to rozhodl? Já a tvůj zesnulý otec. Stačí? Není to pozdě, týden před zásnubami. Ty jsi věděla, jak jsem nešťastná. Ty ses prostě celou dobu styděl za to, že máš dceru. Ty máš být mým rádcem? Vezmeš mě k tanci? Pozdá! Líbat se s pánošem! Tatínku. No což, nic se nemá lámat přes koleno. Cítím v povětří bouřku, matičko.